Že lidi další díl, já mi všichni papírče. Raz, dva, tři, teď! Yeah. A teďka ještě o to, kdo bude vozit. Tak jo. Raz, dva, tři, teď! Raz, dva, tři, teď! Raz, dva, tři, teď! Čurá! Já nebudu vozit, kámo. Musíš, prohrál s tím. Nebudu. Musím něco klapit, kámo. Před dvouma dnama tady připadal Váchu ze svých zbraní, dneska tady mu krade. Kam pojedeme? Tady. Tuhle show umíme dělat jenom my. Víte co, já půjdu Klapkově, koupím tam jogurt. Dělej, raz, dva, tři, teď. Nejde. Raz, dva, tři, teď. Nejde, jde. Raz, dva, tři, teď. Na poseru. Ne, musíš rychle. Se bojí. A někdo ještě si je, takže ještě my. Let's go, jdeme. Počkej, vy chce tady vůbec. To tím osobu nevidím. Bože, jsi mi to hodil málo. Tak teď já tobě, jo? Jo, hoď toto. Srabové s TNM. Podělej, raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Dva. To byla sorry. Raz, dva, tři, teď. Psycho už. Jak tak dělají, nače než to, dáš to do toho a pšš. To bude tady, na tu zajít. Dělej, ne, musíš, tam nikdo není. A tak tamhle, tady, ať aspoň ne. Raz, dva, tři, teď! Ani nejde. Raz, dva, tři, teď! Vy dva. Ne. Ne, ale... Raz, dva, tři, teď! Raz, dva, tři, teď! Papír. Raz, dva, tři, teď! Nůžky. Yes, tak jdem znova, ale ty už jdeš teda. Problémový klub. Já Mikulo, problémový klub, kluk psychopat. OK, lidi.
kluci jsou tam u zastávky už. Tady, až to asi vidí, jak to na mě... Běž ještě rád? Jsem rozdělaná a byl bych pod tím. Počkej, on mu to mesknul o mikinu. Ty vole. Ne, kofo. Ty vole. Psychopat! Mikol, teď se musíš namejt. Tak mi to otřine něčím rukávem. Mikulo, kdo se dělá? Ne. Nějakým jsem se tady vystříkal. Raz, dva, tři, teď. To je zase vy dva. Tak ne, dělej. Dělej. Zdrav. Dělej, já jsem to taky měl. Jak ti to naši? Co děláš, ty koko? Pojď to hnul, píčo. Takže jo lidi, tohle to byl další kámenušky papír. Já jsem dneska neprohrál. Prohrával, myslím, že jenom Mikuláš, psychopat a Tomáš, což je dobře. Každopádně jsme se rozhodli, že kámenušky papír budeme točit častěji, když budeme tak po škole nějak mít volný čas a budeme se to snažit extrémovat ty úkoly, aby to bylo, furt se to nějak navyšovalo, takže se tím stále.